Ahoj, vítám vás u 5. dílu ze hry Ark Survival Evolve na mapě Crystal Isles. Vzhledem k tomu, že se blíží level 38, což je takový, bych řekl, milník v Arku, protože získáme sedlo na Pteranodona, tak se už dnes pokusíme nějakého Pteranodona ochočit. Já si připravím vola, vezmu si tady našeho Žužu a vyrazíme společně hledat nějakého Pteranodona. Chvíli jsem tu běhal a našel jsem Pteranodona, který má úroveň 150. To by se mi líbilo. Už musíme počkat, až si někam sedne. Tak, pojď, pojď. Super, to by bylo. Teď už jenom usnout. A budeme navždy kamarádi. Paráda. Tak to bylo jednodušší, než jsem čekal. Teď musíme počkat, než vyhladoví. Ahoj kamaráde, co kdybych si utrhl prémiový macíčko? No super, děkuju. Natrhali jsme si prémiový masíčko rybí, takže já ho hodím do želvy, ať nám díl vydrží, protože želvičko funguje trošku jako lednice. Ne až tak efektivní, ale furt lepší než u mě. A s tím pak nakrmíme našeho Pteranodona. Pteranodon už spí nějakou dobu a my jsme z líčit utrhli nějaký prémiový rybí maso. Pak ho dáme do Pteranodona a uvidíme, jak to dopadne. Rybí maso, takhle ho vezmeme všechno. Hodíme ho do Pteranodona a uvidíme, jestli to bude stačit. Nevím, jestli jsem počkal dostatečně dlouho, možná ne. Přihodíme tam ještě klasický maso, protože vidím, že to stačit nebude. Jsme na nějakých 70%. A Pteranodon už je najezený. Problém je, že to rybí maso by nám stejně o moc díl nevydrželo, takže já jsem měl dvě možnosti, buď mu ho dát, anebo ho nechat zkazit.
Ale na 80%, takže už by to nemělo trvat příliš dlouho a Pteranodon bude náš. A jsem mezi tím vyráběl nějaký šípy, pobíhal jsem tu po okolí, sbíral jsem bedny, lovil jsem v podstatě všechno, na co jsem narazil, ale to jste asi viděl v nějakém sestřihu. Vzhledem k tomu, že z výpravy z pouště máme nějaký organický polymer, tak mě opadlo, že si vyrobíme Heikala. Mně by se nejvíc líbila asi bunda, kalhoty, čepice hezky a víc nám toho asi nezbyde. Každou chvíli by měl být i Pteranodon ochočený. Pro vás to byla chvilka, ale já jsem se tady docela naběhal. Natěžil jsem relativně hodně surovin. Vyráběl jsem šípy, takže máme nějaký 300 šípů vyrobených v tuhle chvíli. A když se podíváte do supa, tak ten je plný masa. Už jsem z něj vyndal nějaký kůže, protože jsme vyráběl to Heikala. Takže máme i kůží relativně dost. Myslím si, že na nějakou dobu by měly stačit. Dám mu trošku narkotik. Nebo narkobery, aby náhodou se takhle těsně před ochočením ještě neprobral. To by mi radost neudělalo. Tamhle vidím červenou bednu. Nejradši bych pro ní šel, ale stejně nemáme level na to, aby jsme ji otevřeli. Tak. Za tu dobu, co jsem těžil, tak jsme se dostali na 34. level, to znamená, už nám chybí jenom dva. Aha, tak dokonce čtyři, aby jsme měli sedlo na Pteranodona. Jakmile se nám podaří to Pteranodona ukončit, to bych potřeboval natěžit nějaký železo. Jestli si to dobře pamatuju, tak tamhle na tom ostrově, kde jsme předtím byli, tak tam bylo velký naleziště železa. Takže bych tam zašel a nějaký to železo natěžil, protože už ho moc nemáme. Byl jsem se podívat tamhle na tom ostrově a zjistil jsem, že tam jsou vyverny. Viděl jsem teda jenom jednu, ve chvíli, kdy jsem ji viděl, tak jsem se otočil a v tu ránu jsem zmizel. No, protože setkání s vyvernou je něco, co nechci absolvovat. Koukal jsem do reportů od aktualizací a opravovali ochočování těchto vyver. Já jsem to zatím příliš neskoumal, o co se jedná, ani co tam bylo za problémy, ale pokud někdo jste nějaký problémy měli, tak pravděpodobně by měly být odstraněny. Co si tak jako pamatuju, tak vím, že odstraňovali to, že vyverny nešly dát do kryopodů, do takových těch modrých pokébalů. Pak tam bylo snad nějaký problém s přenášením té vyverny na jiný světy. Nevím, jestli mizela ta vyverna úplně, nebo co se dělo, ale nějaký problém tam byl. Každopádně já zatím se nechystám je ochočovat, takže jsem to nějak nic neskoumal. Pokud budeme mít čas, tak bych se zkusil vypravit ještě na ten sever. Podíval bych se tam po nějakým bobrovi, protože bobr by se nám hodil na těžbu dřeva. A líbil by se mi i Sarko. Sarko by se mi líbil kvůli rychlosti pohybu. Jo, sedlo na ní budeme mít taky za chvilku, takže si myslím, že by to neměl být problém. A Pteranodon je náš. Nazdar, kamaráde. V tuhle chvíli bohužel teda sedlo ještě na tebe neumíme, ale půjdeš s náma do... Tak.
Vypadá to zajímavě, takhle ta obloha. Musím říct, že se to vybarvuje fakt zvláštně. Bohužel jsem si to nestihl vyfotit, už je to přesvícený tím sluncem, ale těsně předtím, než vyšlo to slunce, jak to bylo červen, tak to vypadalo moc zajímavě. Tady se nám objevil dokonce Broňa. Přijde mi takový velký na tenhle malý ostrůvek. Ale budíš. Ubližovat mu nebudem. Necháme ho tu prostě bejt. Tady někde byl taky jeden železný kámen z pletu. Ale úplně nevím kde. Už těžil. Ale jestli byl víc vlevo nebo vpravo, to už si moc nepamatuju. Dá se, že byl vytěžen. Ne, ten se musí znovu objevovat, ale... Nikde tu není. Takovýhle parchan nás tu bude obtěžovat, je? Tak nemám rád ty ichtyosaury. Tak, a seš dole, kluku, jeden ušata. Stálo ti to za to. Stejně nás příště napadne znova hned, jak nás uvidí. Každopádně ten železný kámen jsem tu jako nenašel. Co to zase je? Dilophosaur. Koukám, že našeho pteranodona tu nemají rádi. Vyloženě nám ho všichni chtějí sežrat. Ale to se jim nepodaří. My si ho ubráníme. Máme kuš, máme ji nabitou. Šípy jsou naostřený. Takže se nemáme čeho bát. Pošleme ho k domovu, ať si tam pěkně přistane. Tam si myslím, že by měl být relativně bezpečí. Využijeme veškerý schnilý maso, který jsme získali, a že ho není úplně málo, a dáme si vyrábět další narkotika. Vyložil jsem si všechny věci a tamhle akorát padá bedna, tak si pro ní zkusíme dojít. Já nevím, jestli jsme tam na tom ostrově už byli. A pravděpodobně jo, když jsme někam šli na nějakou výpravu, tak si myslím, že už jsme šli přes tenhle ostrov. Ale bez karbonemise se mi tam plavat nechce. Žužu, kde jsi? Žužu, pojď. Musíš mě tam odvíct. Já vím, že si závodní, to je jako jízda ve formuli. Dá se, že ve vodě ani nic není v tuhle chvíli. To však je zvláštní. Vždycky to tu je jaký živý. Plný mant. Než tak nad tím přemýšlím, tak jsem tady na té mapě ještě neviděl piraň. Na každý jiný mapě mě piraně trápily takhle v začátcích hry strašně dlouho. Protože ono se nedalo v podstatě přeplavat nebo přeběhnout jakoukoliv řeku. Kvůli těm mrchám. A tady si nevybavu vůbec žádnou, že by nás napadla, že by nám ublížila nebo něco. A bedničku jsme získali a co v ní máme? Super! Nějaký šípy, uspácí šípy a padá. Ten rozhodně ty budeme potřebovat. Akorát se bavíme o tom, že bychom začali lítat a získáme padá. To je super. To je asi znamení. Tak je tu hodně pteranodonů, ale že bych viděl nějakou velkou samici,
To teda nevidím, chtěl bych zase aspoň stovku, nebo ideálně něco přes. Tím, že to nemusíme úplně lámat přes koleno, že ji teď nějak nutně nepotřebujeme, tak máme čas ji najít. Samice karbonemi se 150. Myslím, že tu bychom ale ochočit mohli. Akorát přemýšlím, jak to uděláme. Kdyby se líbilo jí dostat blíž k domovu. My jsme museli šaškovat na tomhle ostrově. Dáme si všechny na pasivní postoj, no to je úplně ideální situace. Že teď na nás jde tady to pitomý kuře. Tak a je dole. Vytěžo. Super. Tak, podnejsu. Vydal všechny na pasivní. Kde je ten karbonemis? Nebo ta karbonemis? To seš ty, to seš ty. Takhle jí bouchneme, aby šla po nás. A zkusíme si ji dotáhnout až domů. Dlouhá cesta, ale podařilo se mi oba dva dovést až domů. Tak si jdeme uskat. Dobře, tak asi ne. Oproti praku by tohle mělo být relativně rychle. Blbě ve vodě, naštěstí karbonemis se nemůže utopit. No, protože tady nemá kyslík. A i tak ho hlídat nebude nic příjemného. Tak si jdeme ochotit ještě to druhého. Dneska mají tendenci utíkat před náma do vody, ale oba dva spí. Myslím si, že už by mohly být dost hladový, tak zkusíme dát obule. Použijeme majobery, protože ty jsou asi nejefektivnější z toho, co teď máme k dispozici.
Zatímco jsem čekal, až vyhladoví, tak se přiznám, že jsem nedělal vůbec nic. Pustil jsem se do editu tohoto videa, respektive těch předchozích částí, a zjistil jsem, že mám nějak špatně nahrané některé části se zvukem. Pokoušel jsem se ten zvuk synchronizovat s videem a tak, ale každopádně omlouvám se za technické nedostatky a je mi jasný, že ta první půlka tohoto videa nebo větší část tohoto videa nebude úplně ideální. Bohužel zatím nevím teda, proč se to stalo. Předpokládám, že problém bude v softwaru grafiky. No, protože já nahrávám přes Shadowplay, ten video, a myslím si, že tam byla nějaká zrada. Každopádně byl teďko update, tak doufejme, že ten update to vyřešil a tyhle problémy už nebudou. Když by se opakovaly, tak mám k dispozici ještě externí zvukovou kartu, takže bych byl schopný nahrát přímo přes externí zvukovou kartu, potom to synchronizovat, no uvidíme. Každopádně tady to vypadá, že zatím papá, ale jestli je teda dost hladovej, no to nevím, to uvidíme. Koukám všude, ty červené bedny okolo nás padají. Jich tu mraky. Jo, každý den, každý večer. Už se moc těším, až budeme moct si pro ně doletět. Zjistit, co se v nich nachází. Ale to ještě chvilku potrvá. Jo, protože na červenou bednu potřebujeme i mnohem vyšší level. Tuhle chvíli si myslím, že se dostaneme maximálně do modrej. Do ničeho lepšího. Ale to je jenom otázka chvíle. Tak jak to s tebou vypadá? Kde jsi, želvičko? Tady. Takže že tohle bude tvůj kamarád, ale koukám, že jsme tu ještě příliš brzo. Myslím, že už čekáme na poslední bobuly. Poslední mayoberry. Doufám, že se nám zatím neprobudí samička tady pro našeho žužu, kvůli který vlastně jsme celou tuhle akci začali. Protože už je to přece nějakou dobu, co jsem tam nebyl jí zkontrolovat. Tak, krasavec. To bych ti řekl, ať jdeš domů. Vládneš to? Zdá se, že jo. Takže super, a jdeme se podívat na samičku. To by měla ležet tady někde opodál. Uší tam, vidím jak spinka. Moc jim to nezávidím teda, takhle spinka v té vodě, to by se mi nechtěl. Koukám, že těch mayoberry ani nebudu mít u sebe dost. Ale hlad má teda pěkný, tak já ji hodím ty, co mám u sebe. A jdeme natěžit. Protože času, než tady ty sní, bylo to 200 kusů, tak myslím, že času bychom měli mít relativně dost. Určitě nějaký mayoberry i zůstaly tam v tom želváku, kterýho jsme teď ochočili. Takže mu je vezmeme. Aby nám to netrvalo tak dlouho. Nechci používat ty ostatní borůvky, ty tintoberry a zulberry, tak dál, protože nejsou tak efektivní jako mayoberry. A vzhledem k tomu, že je strašně jednoduchý na sbírat, tak mi přijde škoda přijít o nějakých pár levelů a prodlužovat si tady ten čas toho ochočování. A myslím, že bychom jich mohli už mít dost, tak se k ní vrátíme a uvidíme, co nám poví, jestli jí chutnaj nebo nechutnaj. Jestli jsou dost zralý nebo kyselý. Uvažu, jestli se nezajdeme podívat přece jenom na tu vivernu. Já jsem na začátku tohle videa, nebo vlastně při ochočování Ptranodona říkal, že s vivernou se potkat nechci. Na druhou stranu
jsem si je pořádně ještě neprohlíd, říkal jsem si, že hold nás teda sežere, je to tady kousek, že jo, je to tamhle ostrov hned naproti, takže bychom se na ní mohli podívat. Asi to nestihneme už v tomhle tom dílu, protože on už takhle bude dost dlouhej ten díl, ale mohli bychom to zkusit v tom dalším. Kdybychom na začátku se stýkli, zašli se tam podívat, zamávali, nakrmili, tím vlastně, že budeme kamarádější a krmíme. To je skoro jako ochočování. No vlastně přijdete, že řeknete na, tady si vem ruku, ona si spapá moji ruku a bude to. Mimo toho, že se zajdeme příštím díle podívat na vyvernu, tak bych to viděl tak, že si připravíme sedlo na našeho pteranodona, doděláme si ty poslední levely. Myslím si, že jsme říkali 38, že potřebujeme, máme 35, už skoro 36, takže doděláme si ty dvě úrovně a hned v tom dalším díle bychom vyrazili prozkoumat celý tenhle svět, celou tuhle mapu. Chtěl bych jít celou proletě křížem krážem, aby jsme se vlastně podívali, jak vypadá. Vy už to asi víte, protože předpokládám, že už jste viděli videa od někoho jiného, nebo jste koukali třeba na Wikipedii. Každopádně já jsem si to zatím nezjišťoval. Chtěl jsem si to prohlídnout sám, protože mě to pak víc baví, když člověk si to, když neví, do čeho jde a neví, co čekat. Takže já jsem nijak tu mapu pořád neskoumal, nestudoval. Že vlastně ani nevím, co přesně nás čeká, jestli vůbec je tu něco zajímavého. Ale vzhledem k tomu, že mapa od fanoušků bývá většinou tak jako pěkně vymodelovaná, bývají tam takový, já bych řekl, zajímavější lokace než v těch mapách od vývojářů. To nám třeba krásně ukázala mapa Ragnarok, která podle mě byla úplně úžasná, nádherná vzhledově. Tak bych to viděl podobně i s touhle mapou, myslím si, že dobrodružství tu bude plno. Myslím si, že jí chutnalo, protože krásně se napapala a jde s náma domů. Tak, v tuhle chvíli máme samičku pro našeho žužu. Tak doufejme, že budou i nějaký ty miminka, kterým bychom mohli dát péči, aby jsme měli trošku bonus do obrany ještě větší. Pokud byste to nevěděli, tak Carbonemis má ochranu jak na krunýř, tak na nohy. Myslím si, že na krunýř je to 80%, na nohy hlavu a ocásek to je nějakých 50%. Když se podíváme tady vlastně na našeho žužu, tak má už teďko 9000 života, k tomu tato odolnost nebo tato redukce zranění, kterou má, a když se k tomu přidá ještě těch 50% za osvojení, tak si myslím, že to bude úplně perfektní. Děkuju vám za sledování, mějte se hezky a u příštího videa se zase uvidíme. Ahoj!